Ahoj, pět jsem hlasí doktor Z s dalším dílem ze hry RimWorld a z našeho Let's Play z nového DLC Ideologie. A ideologii my máme Zedismus, kolonii jsme tak nějak jako tady ustanovili, je založená. A stalo se spoustu věcí na streamu, stalo se spousta věcí, rozhodně já to tady nebudu celý odvyprávět, nebo nebudu tady přeříkávat, pač je to relativně nudá si, že jo, hele. Jestli chcete, koukněte se na záznam na Twitchi. Každopádně byl útok, útočili na nás, měli jsme zajatce, měli jsme popravu, měli jsme rituál, oběť mumle jsme udělali, ustanovali jsme našeho vůdce. Máte tady napsáno někde? Tady to není nikde napsáno. Tady má nový schopnosti, který může dělat, díky tomu, že je vůdce. To bude v životopisu možná. První z vylepšených, ano, vůdce. Fokus, jsme pojmenovaní Fokus, Uši a Michala. Naše trojice kanibalek transhumanistických. Z Uši se stal kazatelka. Samovolně jsme ochočili vrka, bohužel ne vlka, což je naše posvátné zvíře, ale vrka, no co se dá dělat, aspoň něco lepší než drátem do voka, že jo. Tady máme nějaký bobule, tady stavíme nové ubikace, tady máme první ubikace, tady jsem myslel, že postavím větrnou elektrárnu na tomhle, ale ono to nejde na to postavit, takže to mám smolíka, pacholíka, to stejný platí tady pro vodní elektrárnu, tu jsem myslel, že budu moc postavit tady, jenže ono to na tom stavět nejde, že jo? Takže to mám taky smolíka, takže ji stavíme tady. Na to potřebuji 80 oceli a já mám ocel, dobrý, to je v pořádku. Takže takhle, jo, máme tady hostinu, zedistickou hostinu z mrtvých zajatců, ano, jak si můžete všimnout, zajatce už nemáme, protože zajatci byli, jak to říct, no, jedna zajatkyně furt utíkala a jednou utekla, jednou ji chytl rapl, takže já jsem po prvním útěku řekl, že žádný takový utíkat se nebude, máš smůlu. A pak jsem kuchl teda popravil, to byla ta oběť, no a druhej bohužel druhá vězeňkyně, samý ženský zatím. Tak ta byla holt, ta zemřela na infekci, bohužel jsem ji nestihl včas vyléčit. Tak naši vládci, oni mají ty role. A ty role oni chtějí nějaké special, to, něco na sebe, head wrap. Můžu to udělat head wrap? Tady, head wrap, ok, boom. Můžeme to zakázat vše. Já jediné, co mám asi, jo, hele, mám nějaký kůže, látky, budeme být snad brzo tady, ale máme kůže, lehkou kůži, tak uděláme z kůže, z lidský kůže. To sedí. kůže. Já to nemůžu z kůže. To se nedá z kůže. Shite, ok. Do prčic. Fakt? Headwrap se nedá z kůže? Tak nic, tak musím počkat na látku. A takže to je zatím nic. A ještě kazatel chce něco. Broadwrap. Jsou nějaké nové... Tohle to. To mám, to je tohle, ale to je mizerný. To taky asi nepůjde dělat. No jasně, to pak něco vybereme. To je jedno. Já sice mám zakázáno, takže oni to stejně nebudou vyrábět, že jo, ale já to pozastavím, aby viděl, že to je pozastavený. Dobrá, rýži máme nějakou, lidský maso tu ještě zbytek. To je fajn, to mi žere vrk. Aktivní úkol, vole, a je úkryt plný užitečných věcí. Lékařníka, zaměřovač, generátor, tornáda, wow. To je ne, já nebudu teďka nikam chodit. Ne, to připadá v úvahu, ale... Co budeme dělat dál, je... Musíme ještě udělat nějaký vězeňský tady ubikace, upřímně.
To bych chtělo, takže tohle to já pravděpodobně musím nějak přesunout někam. A nevím zatím kam. Takže já bych to možná udělal tady, bych udělal takovou skládku, hele. Skládka. Uděláme takhle. S tím, že tohle skopírujeme. Tady to vložíme. A tady to zrušíme. Tak. Tohle to přesuneme. A tady to postavíme. Budeme mít dvě cely. Tak, tady postavíme ještě tohle. Skučí ten vrk. Vě. Tak, postavíme tam podlahu. Bum, bum, bum. My tady máme i teda ten symbol mumly, tady jsme prováděli oběť. I vůdcovskou řeč jsme měli, ta se bohužel nepovedla. Oběť se povedla, oběť byla super, všichni byli spokojení, z toho nadšený. To bylo skvělé. Kolik máme dřeva? Moc ne, potřebuji dřevo další. OK. Tak, kácejte, kácejte. Rozhodně tady asi začneme budovat. Jo, nějaký ty šutry taky by to chtělo. Máme tady mramor jako těžitelný, nebo ho máme jenom... Warwalker. Warwalker, what the fuck, co to je? Jestli tady máme mramor jenom jako... co to je? To je beton? Beton, wow. Mramor jenom jako... tady jenom mramor. Dobře, on tady je mramor, ale jenom asi tady takhle ve formě jakože na zemi. Že jo, a není, nedá se těžit. Není nikde žádná skála, kterou bychom mohli vytěžit. Tady je kus. A je hoří někde? Tady. Jo, takže jako to se asi nevyplatí úplně z toho něco extra stavět, to znamená zase pískovec, všechno zase pískovcový. Tady je žula ještě, myslím, že a ty tady taky málo relativně, i když tady je všude kolem. Žulu bych třeba nechal na vnější zdi nebo něco takového, ale podlahy a takový to jako masivní tyhle sty. Jo, tady teda mramor, ta společenská místnost je z mramoru, no bohužel to už bylo, tak jsem to jenom doplnil, ale ostatní další věci necháme asi z toho, z pískovce, to by bylo ideální. Podlahy, co tam uděláme, morbid stone? To je drahý 20 toho, jako. Tohle to je co? Žulový bloky. Nemáš použitelný, no to já vím, já jsem si chtěl podívat, jak to vypadá. Hej, já jsem se mohl podívat, jak to vypadá. Na streamu. Zuřící jačice? A máme tu vodní elektrárnu, super, musíme ji napojit ještě. Musím vymyslet, kde udělám baterky. Zuřící jačice. Už jste vyspaný? Já nechci, aby se někdo probudil dřív. Nejsou moc vyspaný. Ty si probudíš brzo určitě. Musím pauznout dřív, než někam odejde. A, OK, fuck. Jep. Výborně. Já bych chtěl začít trénovat toho... toho vrka taky. Zvířata. Co je tohle vlastně? Ochránce. Jo, proč ne ochránce, bychom mohli udělat. Dobrá. Pojďme tohle to dostavě. Teď máme taky. A pojďme udělat někde tady, by to chtělo baterky, že jo? Já bych to možná udělal tady ve skále, ať to není úplně... Jo, ať tam to zase jako třeba nechytne moc, když boukne nějaká baterka nebo něco. Můžeme rozebrat generátor. Tak, jo, brambory máme, paráda. Chtělo by to bylinky taky začít sbírat někde. Nějaký, hele, wow.
42% chybí, no, se moc nenajíme asi, ale lepší než nic. Nějaký bylinky. Vezmeme takhle třeba, to je jedno. Dobrá, tak musíme vytěžit tohle, ještě tenhle bordel. Tady mi teda sklízí, bohužel. Hele, jak to, že furt neúspěšná. Uši farmář 9, what the fuck? Já potřebuji, abyste teďka stavěli honem. Takže takhle, nemusíte opravovat, stavte do prčic. Takhle, ve skladišti mi zhnilo lidský maso, no. My máme strašně toho masa, já potřebuji tu elektřinu rychle. Šup, dělejte. Když to uděláme takhle, příkazy, bum. Příkazy, tady uděláme takhle místnost. A uděláme to takhle, jedna baterka, druhá baterka, třetí baterka, čtvrtá baterka. Můžeme udělat takhle. Já vím, že to můžu udělat jako vedle sebe, ale to je jedna, tam chci mít takhle prostor. A tady můžeme udělat takhle. Takhle můžeme udělat dveře. Jo, to by šlo asi. To znamená, uděláme stavba. Už zase večera oni nic neudělali, to je hrozný. Uděláme takhle, takhle, takhle. Tak. To uděláme dveře. Dobrá. Jako máme zbytečně moc toho jídla, no. Toho máme fakt strašně moc zbytečně. Já bych mohl dělat jako pemikan, nebo můžu vůbec pemikan, já to nemám vyzkoumaný, co. Můžeme udělat třeba bohatý jídlo aspoň, nebo chutný jídlo. Počkej, do kusů. 4 třeba. Krysa samovolně ochočená. Wow. Prdlaj, zaptej. Dobrá. Hele, tohle postavili, to je skvělý, jenom to odnést. To by bylo fajn, skvělý, děkuju. Tohle ještě vytěžit, to znamená baterky, energie tady, baterie, tak, boom. Uděláme 1 a 2, zatím třeba, já mám komponenty, výborně. Takhle, s tím, že tady uděláme vodě, já nemůžu tady tak přesto? Jak se to dělá? Ha. Mělká voda. Oh no. Wait, takže já... Shit. Takže most? OK. Boha. Žeby? To ale zbourejte. Tak, uvidíme, jestli to půjde. Jestli půjde přes most. Táhnu teda ten kábel. Dobrá, že uděláme tohle. OK. Výborně. Takže to by bylo. My to začínáme trošku jako uzavírat tady třeba. Nějak takhle. A sem polární záře, super. A tady uděláme, zatovolená skupina jaků, wow. Tady uděláme taky dveře, dobrá. Ježiš, to jsme jako ochočili, jo. No to, což je dobrý, oni se budou hodit, jako to zas, to je zas v pohodě. Tohle co, tohle bažina? Ne, to je mechem pokrytá půda, ok. Ono se to bude docela hodit, ty jaci, kvůli... Kožešině, že jo, mlíko je taky fajn, ale potřebujeme udělat někde seno, tráva na seno.
na zimu. Já nevím, jak tady ta zima probíhá v té tajze, asi normálně jako jinde. Jestli tady bude taková těžší, horší. Boha, můžu tu střechu prosím pěkně rozšířit i sem? Ono se to uzavře za chvilku tady celý. Protože já jsem jim tady udělal střechu nad tímhle, aby na ty podkovy, že jo, aby ty podkovy mohly... Já jsem tady postavil tu louč přímo do prostřed. Okay, ten. Aby ty podkovy mohly mrskat odsaď, aby na ně nepršel, jenže oni si stoupou vždycky sem a mrskají to z toho deště. No. A vždycky házej ty podkovy, když prší, že jo? Vždycky, prostě vždycky. Ach jo. Tohle to se mimochodem jako nekazí. Nevím, jak to funguje. Každopádně je z toho hrobka. Ne, hrobka je z toho, protože tady je sarkofág. Oh. Ten odinstaluju. Už mi dali ty kabely. Dali. Počkej, proč se to nenabíjí? Jo, wow! Sakra, dodělejte to, tohle to. Ty jejich jakože... to jak oni postupují v té práci, to je občas na palici, jako upřímně. Si dělají, co chtějí. Maso mi tady hnije, no, to se nedá nic dělat, bohužel. Ne, my si tady dáme asi, jo. Tady nemusíte doplňovat palivo. Tady jsou dveře. Tady nemáme dveři, postavte tam, ať je to zavřený, všecko. A ti je to všecko zavřené, tak bordelně. Mám nějaké ty bylinky, oni to sklidili, ale nedonesli, co? A oni to ani nesklidili. A, ok. Tak nic. Tak nic. Výborně. No teď je jediný problém, že to začne být náchylný prostě na útoky, že jo? Samozřejmě, takže takhle. Jo, a já tady potřebuji vytvořit ještě nějakou do budoucna šachtu. Abychom tu měli pro klimatizace, že jo? Teplota, klimatizace, takhle. Tak, to musíme odstranit střechu tam. Už je ten mrazák, já pak budu moct třeba rozšířovat ještě, já ho rozšířím ještě takhle třeba. Možná tohle co se nějak zkrátí, ono ta šachta nemusí být tak velká, že jo? Nevím, to může být pak celý ten... Co bychom udělali, počkej, co bychom udělali rovnou? Ok, uděláme to rovnou. Uděláme to takhle. Stavba, tohle. Tady uděláme takhle, tady uděláme šachtu a tohle to pak probouráme, rozšíříme a tohle to se pak může rozšířit třeba až takhle, že jo. Proč ne? Nic tomu nebrání. Tak, kuchyň se taky pak může zvětšit, aby byla by se nám vyšlo víc těch sporáků, je potřeba, až bude víc lidí. Zatím teda každýho žereme, no, se nedá nic dělat. Hold. Každýho požíráme. Tady máme nějaký sklad, tady můžu udělat ještě jedny dveře, jenom aby mohli chodit odsaď sem, protože tam přestěhuju taky ten stůl, aby zde mohli dělat ty bloky, aby to měli blíž sem a blíž tady hnedka skládka, že jo, tady jadá, žulu to nepotřebuju, pískovec tam potřebuju, aby tam odnosili, to jsem dělal z ocele, ne, no jasně, já nevím, proč jsem to dělal z ocele, možná to rozeberte to, já nechci mít z ocele, je zbytečný, aby to bylo z ocele, že jo, to bylo omylem, já nevím, proč to bylo z ocele, nechápu. Přijde mi, že tady občas haprujou ty materiály, ze kterých se co vyrábí, že třeba minule mi
tohle to všechno automaticky se změnilo na kolík z ocele, stůl šachovej z ocele, pokrovej z ocele. Jo, všechno bylo z ocele, nevím proč. Ježíš Maria, ty jsi tam zastavila, ty jsi blbka blbá. Pojď sem. Počkej, ale všechno to zastav, co děláš? Hází podkovy, ok, relaxace, důležitá je relaxace, ona, je to pro ně důležitý, oni mají nízkou relativně. Takže tohle, další postel pro vězně, stůl, ono to bude malý asi to vězení, no, ale tak je to takový útulný. Já vždycky dělám ty vězení takový malý, bohužel, se nedá nic dělat. Tak a dřevo nějaký další, zase potřebujeme asi příkazy, tady můžeme něco pokácet, můžeme výborně, tak jo, panáda. Tak, fokus, vážné riziko zhroucení, fokus je otrávený a uši co? Cítí neuspokojivá relaxace, nezhledné prostředí. Jo, oni chtějí ten vzhled kazatelský, což můžeme už splnit, protože máme látka, takže to můžeme splnit, to je bez problému pro oba. Co chceš dál ve tmě? Tam musíme dát světlo, to je v pohodě, tam dáme světlo, tam dáme umělé slunce, ne, dark stojací lampa, ne, světlo. My to změnili. No. Kde je můj zlatý mod na nástěnné světlo? Počkejte. Tak, energie, elektrický kabel. Počkejte, nemusí být až k tomu, že vlastně. To může být takhle. Takhle, že já to nepovedu tady stěnou, to je problém. Já nemám rád, když je to volně na zemi, ale tady se nedá nic dělat. Mám radši, když to vede takhle přes stěny. Což je samozřejmě... Oh no, útok kmene šedého údolí. Oh, Huntsman, lovec na nás útočí. Jak je na tom? Co umí? Střelba, tvrdě pracující a hbitý. To by byl dobrý člen naší kolonie. Věří teda v plnou víru, full faith, což nevím, co je. Bůh života a bůh pravdy. Poprava. Příšerná, jestliže je nevinný. Nesnáší otroctví. Hrozný je kanibalství. Hele, zvykneš si. On utočí rovnou? On utočí rovnou. Nebo ne? Přijde, že občas útočí rovnou, i když je to... Ne, ok, útok, příprava, dobrá. Tak, doplňte ty kabely, to musíme dodělat, ty kabely. Jaký to má výkon? 1100 W. Vážné riziko. Ty bláho, ten uši, ty mě začíná štvát uši s tím svým hroucením. Co ty seš? Překrásná hašení, ok. Nudný projev, no jasně, to je bohužel. Kazatel Apparel. To si uděláš, to není problém. Nevzhledné prostředí. To vylepšíme ve tmě. Tady je tma, jo. Tady je tma, ok. Neuspokojivá relaxace, no. Cítí střední bolest. Uf, kdy to skončí. Pravá paže šíleně bolí. Jesus, potřebuje implantáty nějaký. No, to musíš vydržet, hele, hold, se nedá nic dělat. Já tady asi udělám světlo normálně. Energie, produkce, nábytek tady. Dark Lamp, že bychom udělali Dark Lamp tady, to je tohle, že jo. Uvidíme, jak to půjde. Ty už spěj, zase útočí tyho do noci, to je hrozný. A zase budu muset probudit. Toho vrka někdo trénuje, nebo mám vůbec já někoho na zvířata přidělenýho? Počkej, relaxace, vidíš to, já bych mohl přidat relaxaci mimochodem, to je pravda. Tady ještě jim chybí relaxace, většinou dávám. Skupina zahájila útok, ok. Zvířata.
Chovatel. Já mám tady, ale to nic moc. OK. Mimochodem přidali tohle rozestavování jednotek, což je parádní úplně, to musím... Je teda jakože nevím, co určuje to, koho jako budu rozestavovat jako prvního, jo, že tady fokus a ostatní se tak nějak jako natahujou, ale je to super, konečně něco v tomhle stylu tady je. Ne? Co? Tady střílím na něco. Počkej, tady je můj vrk! Ty svinucho, mi už zabili Mustanga, moji krysu. Mimochodem. Ne, hajzle! Co se ten vrk dělá tady do prčic? Pravé oko? Wow, to je nějaký ostrostřelec. Fokus blije, no to je skvělý. Au, jsem nechtěl prčic. Dělej, střílej uši! A sakra. Prčic. Jste museli zabíjet, mohl být členem. No nic. Vemte mu lebku. Extrahujte lebku. Potřebujeme extrahovat lebku. Tak, potřebuji místo pro zvíře. Zvířecí místo. Aspoň nějaký. Třeba sem, že jo. Furt neudělali do prčic ty kabely. Zase chybí někde nějaký, tady chybí kabel, ok. A ještě krabici asi udělejte zatím, co? Možná udělejte někomu všimu. Tak, extrahujte lebku, protože si napíchneme na kůl lebku. Kde máme to prdělu? Kam utekl chudinka? Chudinka náš, tady utekl, no, zraněný vrk. Tak. Hej, on má náplasti na sobě. Masakr. To je taky, já si všiml takových různých detailů malých třeba, že když zkoumají, tak se tady hejbou papíry, jo, a tak dále, takže aktivní loď. Loď ke hvězdám, opuštění planety. Ne, ne. Já jsem se bavil, na streamu jsem říkal, že by bylo docela zajímavý, kdyby do té hry přidali, protože teďka aktuálně, jakoby, pokud chcete hrát na... jakože nějaký cíl, jakože vyhrát v úzovkách RimWorld, i když to je podle mě je to hra, která je v podstatě jako nekonečná hra, že jo, můžete si ji hrát hlavně jak chcete, to je ta největší síla její, ale říkal jsem si, že když už by to chtěl někdo hrát jakože s nějakým cílem, jako aby dohrál tu hru, tak je tu ta možnost, nebo bylo by zajímavý, kdyby bylo víc možností, jak tu hru vyhrát. To znamená nejenom jako postavit vesmírnou loď, ale třeba teďka v rámci té ideologie, my máme v tom našem náboženství, nebo té ideologii, idoboženství, máme nějaký tyhle ty relikvie, které jsou ztracený a máme je najít a abychom je našli, vede k tomu nějaký řetězec úkolů dlouhej. No a bylo by dobrý třeba, jakože tohle by byl cíl, jo, v rámci té ideologie, nebo toho idoboženství, nebo něco podobného prostě, rozšířit nějakým způsobem to ideoboženství nějak. A nejenom furt jako tu vesmírnou loď, to je sice fajn, ale není to úplně něco, co by mě tady lákalo v té hře, takže jsem to teda ještě nikdy nedělal, ale uši bloudí v psychóze, výborně, no tak to je skvělý. Jedla na zemi. Proč jíš na zemi, ty vole, tady jsou stoly, všude, tady i židle, můžeš jíst tady, můžeš jíst ve vězení, můžeš jíst, máme stoly, máme židle.
Příšerná ložnice. What? Třeba sochy taky. A potřebuji tady příkazy na ten pískovec hlavně. A kdo se nám ještě hroutí, nebo fokus se nám hroutí do prčic. Sám toho nějak hroutí tady. Ošklivé prostředí, cítí střední bolest. Potrava jídlem, no. Hele, uklid tohle z toho. Tu krev uklid, jo. Tu krev do prčic. Tak. Brá. OK, takže jo, naše kolonie, tady ty zvratky boha, jo. Naše kolonie. Nastavit. Hej, počkej tady. Tak. Aktuální spotřeba vysoká. OK. Dobrá, naše kolonie tak nějak funguje, máme tady světla, tohle zrušte, tohle se zruší, tady není elektřina, to nevadí. Energie, elektrický kabel, bum bum bum. Já to stejně budu muset tady asi takhle prodloužit, aby se to napojilo na tohle, možná, nevím, uvidíme. A jo, výborně, tak tady budou tyhle ty světla potemnělý. A jo, máme naši kolonii tady, mimochodem kolonie se jmenuje... frakce se jmenuje Gurmáni z Bažiny. Jako frakce se jmenuje Gurmáni z Bažiny. Tady to není, myslím, že napsaný. Tady na mapě to bude napsaný. A kolonie se jmenuje Uli do Žrouta. Ano, Gurmáni z Bažiny, Uli do Žrouta. Doufám, že nás nikdo neprokoukne. Že máme slabost pro lidské masíčko. Tu lepku stále nikdo neudělal. Tak, dobrá, to a pak ji nabodneme tady na cool doplňcích, tady uděláme tohle to a dáme si to někam, aby jsme všem ukázali, že tady s náma si nebudou zahrávat. Z dnešního videa je to ale všechno, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry RimWorld, pokud se vám líbilo, dejte prosím like, napište komentář, přijďte na stream v sobotu, budeme hrát opět RimWorld na twitch.tv/doktorz_ a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.